Chlapče, čo si já? Chlapče, prosím tě. Nevíš, kolik je hodin? A jaké je dnes datum? Prosím tě, co jsou to za způsoby? Mladí muži, nevíš, jaké je dnes datum? Tamhle ten klouček si ze mne tropí legraci. Pěkně zdravím, hned se podívám. Dneska máme 2. března 2019. Co to máš za zvláštní cihličku? A nedělej si ze mne legraci. Je přeci září roku 1937. Tak to jste trochu zaspal do muše. Budete mi nabízet nějaké letáčky, lovistů nebo nějaké dobré akce? Co byste vůbec začal? Vidím, že jsem daleko od své domoviny. Člověk si na chvíli zdřímne a taková změna mravu. I to lože je jiné, než do kterého jsem ulehával. Pověz mi, kde to jsem a co se po dobu mého spánku událo? Tak to mi ale musíte říct, co poslední si pamatujete. Máš pravdu. Budu ti tedy vyprávět, která Češi světovou vojnu vybojovali. Pozorně poslouchej. Ukaž mi na. Thank you.
Gelungen, die Front in breiter Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Stahnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Mahlsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, die erfolgreichsten Panzerjäger der Berliner Hitlerjugend, angetreten! Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Ich hätte gut daran getan, von Jahren alle höheren Offiziere liquidieren zu lassen, wie Stalin! Es ist unmöglich, unter diesen Umständen zu führen. Es ist aus. Osvobodí nás Rusové. Rusové? A to se musím posadit. Přiveď mi mého padrubáka. Váš kůl, pane? Tak ten asi potom odal nějaké družstevní pole. Vůbec nevím, co se s ním stalo po privatizaci. Zkusím se hledat zeptat do stovky. Jestli vám tam nějakého koně nepůjčit. Mezitím si můžete přečíst v české kronice, jak se slučovalo JZD s polními dědinami. Každý. Zase pomalu zasím. Come on!
velitelstvo. Ať se propadnu do západního Německa, jestli něco. Všichni okolní dědiny se budou slušovat. Oči já vím? Panuje rovnost, že jmenují se
profesor doktor Tomáš Garrigue Masaryk, prezident osvoboditel. Říkej mi tedy Tome. Tak a na to se musím napít. Pojďte. Napijem se. Potykáme, napijem se. Unujeme to. Republika. Tady na zdraví. Republika, tento nápoj, doufám, že jej dnes pijí všichni. Nože, pověz mi, jak tady pokračujeme sokolstvo? No, jen trochu upravy, ale vyšli ven s tělocvičem a pášiš vlastně cvičíš na čerstvém vzduchu. Toliko peněz ze státní kasy jsme dali na výstavbu nových tělocvičen. A oni můj milovaný spolek rozpustili. Ne, jenom začít cvičit na stadionech. Je to něco jako divadlo. Však se dívej. Čekuj. Yeah.
V socialistickém Československu překotným vývojem. Klíčem k úspěchu našich sportovců je usilovná práce již v mladém věku. Na těchto záběrech vidíme přípravu mladých atletů sboru dobrovolných hasičů z Tísku. Nové poznatky moderní medicíny umožňují posouvat možnosti sportovců kupředu. Za dozoru lékařů ze Sovětského svazu dosahuje naše mládež světové úrovně. K radosti veškerého dělnictva střeží hasiči z Tísku naše domovy a umožňují tak pokojné budování míru. Chceš mi snad říct, že se dnes mohou muži měnit ženy a zápolit s nimi v ženských disciplínách? No, v čem už se tak měnit ani nemusím. Stačí, když řeknu chlap, když řekne, že je žena, tak je žena. Letí. Maximálně si zajde na nějakou tu operaci, rozumíš? Honzíku, duševní choroby se přeci operovat nedají. Počkej, ty píste, to tě dostane. Člověk začal jít tady do vesmíru. To je bláhové, kdyby člověk vyletěl tak vysoko, dám tomu pánu takových pár facek, že by si to příště dobře rozmyslel. No tak mlkej. Tady Bajkonur, tady Bajkonur. Jak mě slyšíš, Lajko? Thank you.
Ty tvé pohyblivé obrázky, nevím, jestli tomu mohu věřit. Ukazuješ mi zde záběry z Ruska a hovoříš, jako by to byl úspěch mého národa. No jo, ale my teda museli být jeden národ. Národ? Víš, co to slovo v mé době znamenalo? Nestekej se to mé. Hůří, divo, to vůbec. Ještě to s tebou sekne, máš roky, rozumíš. Přece jenom to netrvalo věčně. Rozumíš? Lehce couvám a světlo vlazím. Milé aktuality, dnes jsme se s přenosovým vozem Československé televize přemístili z Prahy zde na severní Moravu, abychom sledovali listopadové události z jiného koutu republiky. A vidíte, i zde je atmosféra bouřlivá. Znovu se hlásíme z tisku z naší demonstrace. Je vidět, že jsme na druhém konci republiky, protože hesla oproti Praze se krapec změnila. Demonstraci přivedlo v takovém hojném počtu. Přivedla nás špatná otvírací doba. Máme otevřenou jednou hospodu a to jen až od 5 hodin. Nový svět se otvírá taky až 5 hodin. Prostě máme žízeň. Od oběda už nemůžeme se dočkat, kdy otevřu. Od 5 hodin? No tak to je strašné. Usnejte, vážení diváci, to je strašné. Saša Hemalá, Česká televize. Po dramatickém závěru dnešní demonstrace se demonstranti rozhodli přesunout do místní hasičárny, kde si narazí pivo z vlastních zdrojů. Evidentně to z místní situaci po hostinství nic neudělá. Pro Československou televizi Saskia Burešová. No, vidím, že cesta mého národa je trnitá. Snad zůstaly zachovány alespoň dobré mravy. No to si kurz? Krásná. Je to co naznačí? No, a co kultura? Kultura, ta zažívá podobný úpadek jako tvé vyjadřování. Víš, jak jsi jediný, jako nebudu si na nic hrát, no. Tak já ti ještě můžu pustit nějakou muziku z YouTube. Lehutko, co voláme a světla z vazinek. To je hodně na věku.
které jsou potřeba ve prospěch této země, budeme schvalovat s Marťany. Pojďte si to s námi rozdat. Já jsem dáš. Promiň, promiň, omlouvám se.
ale už klid, klid, vidím přijíždět prvního adepta. Nemám. Jsem ochoten se zastat imigrantů. Bad seller, candidate. A říkám si, co mě, když jsem označil důchodce do bytelce. No. Jsem chtěl říct si kurev, ale já nejsem Schwarzenberg. No. No. Měli přátelé, a co kdybyste důchodci ustali v Lapinu? No. Kurev nějaký kyslí? Pojď ke mně, hned si dáme welcome to drink. Pojď. Tady máš. Ty mi řekni, kde máš viruse, prosím tě. Počkej, neměhaj. Za A. Buď to už skolila viróza, anebo ještě stojí v lefkontu u jednoty na zimáka. B. Tak to doufám, že myslí i na mě, že? No, tuším, hodně, když jak se posrazel, povídá, cituji, bacha na medvědy, a hlavně mi tam pozdravuju i moje pusy. Víte, co to je pusy, že jo? Kunda, že? Veselé. Tak už mi tady neteč, prosím tě, vypij to, podepíš se a pojď do hradky, na letiště. Pojď. Vidíme dalšího. Já myslím, že to bude vaše, kdyby měl tu kampi. Že? Už ho vidím. Haló, slyšíme všichni, jo? Dobrý večer, ale dobrý večer. Dobrý večer, všichni zde zdraví. No, kde jsi? Ty jsi měl běžet nějakou tu jízdu za 150, si myslím. Už to bylo vám, ale minulý týden jsem běžel jízdu za 150. Bylo to velmi a velmi náročné. A to bylo se na Slovensku mezi ledními mety. I mě pokousal. Ajajaj, to je prekérka. Určitě máš jízeň, Vašku. Pojď, dáme si spolu. Vašku. Běžet a zabloudit, to je nenormální, že? Na zdraví. Pojď, tak, Vašku, prosím tě, podepiš se a přesun se mi na letiště, že? Vašku, pévo! Dívej, tohle pévo! Já vím, že to je síla zvyků, ale tohle mi tady nějak neštěvuje, že? Tak co, Pavle? Já jsem tady! Sorry, drž úhel. Já myslím, že přijede další, že? Já? Zjistíme, že dobrý den všem. Vážené dámy a pánové, mluvit, vy jste mě zbrodili. Čapi nikdo. Čapi nikdo. Jsem tady. Prosím tě, co tam čapíš v tom hnízdě? Pojď, vypijem si svoji. Ta se ti bude líbit, to je takové agrofragment, že? Dáme to jedné agrofragment, nalij na tom dášo. Pavle, teď jsem ti řekl dášo. Pavle, dali nám ten agrofragment, že?
Estice. A ten si uhrál, jo? Máme tady lidi, jo? To jsem si uhrál. Pán, nevěřím. To je dobré. To je nečet tvojí babišky, že? A já myslím, že si dám ještě že? Ale prosím tě, řekni mi, proč trepeš jako Janošík? Bez toho mikrofon. Tam video u tvojí mami. Mi to neznali. A jak víš? Co ti mám hovorit? A líbí se ti to naše letiště? Nebuď kokot, prosím tě. Všechno máme, pejse, le. Vypadám jako kohout? Nejsi kohout, ale já jsem slyšel, že potřebuješ už jakože... No tak soli jako. Já jsem slyšel, že potřebuješ už jakože dvě ty... kurva, jak jsi říká. Dvě kopie, ano. Všechno dobrý? Že? Ty pičo. Počuvaj. No já, ale čekám. Čekaj. Co to je, hej? Jo, to je účet z jednoty, jo. Pasa lahvačů a tak. Účtenku o toto čelo. Účtenku, ty nebuď kokot, to není čelo, to je pasa. Nevypadáš jako kokot, ani kohut, ale to je prostě pasa, ty vole. Hej, Dašo, ty vole, já už ti řeknu Dašo, místo Pavle. Ale prostě, trž úhel, že? Já zase přežije, ty vole. Ty, Andrej, ty mě bavíš, tvoje. Zaj. Máme, všechno tam je, to musí být. Že? To jako vážně? Jsi posrámil, nebo co? No na to slouží, že? Na Pavle. Ty mi chceš jako tu basu zapapít? To nedělej. Andrej, to nedělej. Andrej, to nemůžeš, ty vole. Na to si musím, ty vole, vypít. Ale Andrej, to mi nemůže zapapít. To zabiješ celé to letiště. A hlavně tu basu, ty vole. Ty vole, tak budu do pasy, no. Tak, vole, tak co mám na to říct, kde to říkí? To nemůžeš, Andrej. Andrej, ty vole, neblbý. To ti nedovolím, ty vole. To ti nedovolím. To nemůžeš. Dašo, kurva, řekni mu něco. Andrej, ty hovado, běž prosím tě, tebe tak ještě někdy pozvu, ty hajzle, vole. Běž. Lukáš, dobře. Dobře. Сейчас попробую. Стрелять.
Opět to nesplanalo. Co se nazbíral
zpráva za celou dobu republiku. Na Bílovec se spravovala silnice. Trvalo to jak oprava dálnice. I když byl zakazaný vjezd. Jezdili jsme tam na protest. Ten poctivý, kdo jezdil na okolo. Zřívnul, jak mu to unavovalo. Naraz ho zbudila šupa. Opřel nové auto do slupa. Ukončení ligy se slavilo Chile. Zavodilo se, kdo bude mít víc bříle. A na závěr celé pítky. Uklíňovali jsme 4 bítky. DJ nasraný, že jsou všetci na líti. Tak zbalil betny a jel do říti. Myslivci zas Huberckou měli. Všetci ve kšeftu by chtěli. Aby měli, co nebyl narváno. V tom bolu losovali až ve 2 ráno. Bohom se banda radovala. A srna po hospodě tancovala. A v hospodě za vyčepem. Mění se tváře den co den. Vůli kuchyňské linky dlouho čekáme. Tak zas vzkypané sklenky máme. Nejsou to jediné nové tváře. Máme též nového pana faráře. Odpustí sice naše poklesky. Ale nedomluvíš se s ním česky. V obchodě je vedoucí nová. Zákazníkům se prý pěkně chová. Starosta se nám změnil taky. To se mi nebude rimovat. Se nám taky změnil. Prostě personální zemětřesení. Hradovský místním voličům. Založili jsme stranu hasičů. Tolik bylo v tisku kandidátů. Že se jich tolik nehlásí ani do senátu. Než aby se někteří spojili. Radši si nové strany zrobili. Čil se už mezi sebou nehadáme. Všetci na úřadě zastoupení máme. Rozešla se pošta s co opět. Už to neklapalo před rokem. Čil, chodíme do agitáčky. Tam to šlape na plné otáčky. V kadeřnictví neuslyšíš zpívat ani kosa. Boza se vyhlášku zpřísnila osa. Čil, je to tam bez jediné chyby. Místo radia si v klidu plavou ryby. Nepamatuje to žádná roba ani syne. A výtiskem projíždělo tolik nových hlíne. Kdo ví, jak dlouho to tak bude. Když jsou v každém buse, tak se dva lůde. Občerstvení, kde to práva znám. Máme už na drže prátné. Až teď slavu na drži. Thank you.
Vojácky víc lidí chodí. Bože, co se to tu u nás rodí. Přesto bylo na plese veselo. V postolách se tu tančilo. Tam někde na prostoru. Potom si na podobování Styxu. Malé byly žebra v gipsu. Po plese zaparkoval kdosi do plota. Co to bylo za pilota? Asi v žile něco měl. Od místa činu ujel. Kdo podíval na žabarku na ryby? Chodí už leda na hřiby. Voda nám kde si utíká. A furt jsme nenašli viníka. Za co opravíme to brouzdadíště? Když jste všechny dotace vsakli do hřiště. Konečně můžeme fotbalové zapásy. Sledovat se zastřešené terasy. Poslední manšaft je to, co zbylo. Vzpomeňme, kolik portalistů tam bylo. Z tisku zmizeli i pštrosy. Asi už se to nenosí. Místo, aby pokluzali ptáky. Budou si stavět baráky. Mladé matky vodí děcka do tělocvičny. Hasičky a hasiči. Na soutěžích mají soupeři pocvičí. Podle našich historiků už máme 100 roků republiku. Ale pozor, milí přátelé, SDH je tady ještě o 30 let déle. Neviděli. Jak jsme na oslavách lebo změli loni. Zase proběhly sabotáže. To nás rozhodit nedokáže. Z nepochopitelného důvodu. Odvrtali nám nádoby na vodu. Nestačíme malý půl. Vánoční stonc drobí dědinu každoročně. Na jarmarku svíděl se začně. Na štědrý den nemusel nic zdobit. Už nebylo třeba zarobit. Tak už stačily ty keci. Přikročíme rovnou k věci. Politici? Berliu! Politici Berliu! Se omluvili z dnešní schůze.